Krásný večer, dámy a pánové, zdraví vás Ondřej Smukbáč a po delší době jsem opět tady v našem studiu. No a je to velký zápas, který dneska čekal oba dva celky na spodu tabulky. Dark Tigers bojovali proti Inside Games a že to teda sakra byla bitva. I když oba dva celky zatím měly jenom jednu výhru, tak se prali skoro 40 minut, no a nakonec byli vítězní i s tou jednou změnou v sestavě na pozici marksmana Inside Games. Takže já jsem velice rád, že zde poprvé můžu v naší nejvyšší domácí soutěži přivítat ta top lanera Krosáka. Takže Jachime, zdravím ve vysílání a jaký to je pro tebe hrát první ligu a měřit se s těmi nejlepšími u nás? Taky zdravím. Tak ligu, hrát první ligu je samozřejmě fantastické. Hlavně z důvodu teda, že pokud se chci prostě zlepšovat, tak je na mě vyvíjen větší tlak a zároveň hraju s lepšíma spoluhráčima, takže jsem schopný se od nich víc naučit. Mhm. Jak ty ses dostal vlastně do sestavy, protože ze začátku na Inside Games Top Lane startoval Emperor a pak ses tam objevil ty, takže co vedlo tvé cesty právě do Inside Games první ligy? No tak bylo to hlavně z důvodu, že celkově ten předchozí tým si spolu nějak nesedl a byly to nějaké konkrétní problémy, nejsem si jistý. Uh-huh. Zkrátka potřebovala být nastat změna, uh-huh, a tím pádem v té době asi jediný, kdo byl schopný zastoupit roli Emperora, jsem byl asi já. Mm-hmm. Takže nejdřív jsem byl v akademii. Ano, oslovila mě nejdřív, teda to napsali koučovi z akademii a já jsem s tím teda souhlasil, no, že určitě to pro moji kariéru bude lepší krok. Jo, tak pro tebe asi paráda, obecně organizace Inside Games, co si budem, asi není úplně spokojená, že jo, ale to teď nechme být, takže bych se chtěl bavit právě o tobě, já jsem koukal právě, že a znám tě samozřejmě z naší druhé ligy, hrál s Rulers, tak nám řekni, jak začal jsi vůbec hrát LoLko, kdy a co tě vlastně přivedlo k tomu, že hraješ teď první ligu, jako kdy jsi rozhodl, že chceš v tom něco víc dokázat a nastal jsi na tu cestu? Tak LoLko hraju hodně dlouhou dobu, určitě, tak to bude minimálně 10 let. Mm-hmm. A možná mě trochu mrzí, že jsem se na tu profi scénu dostal tak pozdě, protože si myslím, že jsem na ní měl možná i trochu dřív. A začal jsem tedy zhruba před rokem a půl, nebo už to budou možná 2 roky. A nastoupil jsem tedy nejdřív, myslím, že to bylo s Chimérem a s jeho bandou, mm-hmm, že to tady jen tak zkusíme. No a postupem času jsme se zlepšovali a pak jsem se dostal do Inside Games a jako jsem rád za to, kam jde zatím jsem, ale možná jediná věc, která by mě mrzela, bylo to, že jsem začal trochu později. Mm-hmm. Tak ale, že jo, nikdy není pozdě, určitě je potřeba vždycky to zkusit, když chceš něco dokázat. Teď mě řekni něco konkrétně, protože to byl zápas, který pro vás byl hodně důležitý. Jste oba dva celky na spodu tabulky, tak jak jsi to cítil, jak jsi připravoval na Seda a jak se ti hrálo vůbec na topu za toho Aatroxe? Tak atmosféra byla fajn a myslím si, že jsme do toho týmu už tak v tomhle celku nastupovali s tím, že prostě nemáme co ztratit a že do toho můžeme jít s vervou a zkrátka ukázat, co v nás je a nic nás nemusí limitovat. A příprava, tak na Seda jsem se nějak zvlášť nepřipravoval, tak konkrétně jsme prostě zkoušeli nějaké variace na rychlo, jelikož bohužel teď ještě musel zastoupit Marza Eddie, mm-hmm, protože Marzo nebyl přítomen. A musím teda Eddieho pochválit, protože vyhrál zahrál MVP, svůj roli na jedničku. Takže gratulujeme. Vyhrál MVP dokonce. Samozřejmě. A hodně si to režíroval, koloval jako z pozice coaching staffu, nebo kdo je hlavním hlasem teď takhle u vás? Tak hlavním hlasem je určitě coach, ale myslím si, že máme zásluhu tak trochu všichni. Mm-hmm. A celkově ten tým prostě působí teď úplně jinak, je docela příjemný a pracuje se mi s nima fajn. Jo, jo. Co se prohnalo tvojí hlavou, když tam Gorny stýlnul toho Barona? Neměli jste ještě strach, protože vy jste celkem měli lead, vypadalo to furt OK, 5-6 tisíc gold lead, ale pak najednou ten Baron a nějaký tam byly ještě odchyty, tak neměl jsi v průběhu hry ještě strach, že byste to mohli prohrát? Tak trošku se nám to zamotalo, ale vyloženě strach jsem neměl, protože jsem věděl, že pokud tu hru budeme hrát prostě na tu decisiveness, budeme to hrát na to makro, že jsme schopni to uhrát. Co se mi honilo hlavou, když nám vyžrali Barona, myslím si, že to bylo v pořádku, protože jsme z toho dostali pár killů a ještě jsme byli schopni přerotovat na draka a
ta jsme vlastně na tu soulu tak nějak trochu i zvítězili. OK, takže good. Hele, a ještě se zeptám, než ti dám slovo na rozloučení. Jackie Sex se ptal v chatu, jestli se dá hrát na Itrox, se to benchí, tak nějaký tvoje názory? Benchí? No tak myslím si, že do nějakého Ultimate Bravery buildu by se to hodilo na ramě. Ale tak určitě zdravíme. Lidi to může zkusit v officialu a pak mi dá vědět. Jo, jo, dobrý. No tak to víš, DNE jsou na druhém vlastně straně barikády, ale i tak jsem rád, že si to užíváme s hráči v chatu, tak doufám, že ty budeš koukat a teď máš prostor něco vzkázat našim fanouškům, divákům a ještě jednou gratuluju k tomu, že jste vyhráli po druhé za Inside Games. Určitě budu koukat a teda chci poděkovat hodně svým divákům, hlavně nejenom mým divákům, ale celkově ING divákům, protože vím, že jich je pak fakt hodně, až nečekaně, i když se nám prostě nedaří, tak tam pořád jsou a věří nám. Let's go, tak teď už to chce vyhrávat. A teď už to chce vyhrát, měli bychom trošku zabrat. A co bych ještě mohl říct, no. Děkujeme za podporu, děkujeme všem sponzorům a uvidíme se v dalších hrách. Tak ať to fičí. Stejně tak jako dneska za Aatroxe a snad už v té sestavě nebudou žádný další velký změny a třeba ještě zabojete o nějaký pěkný umístění a udržíte se hlavně v naší nejvyšší domácí soutěži Mastercard Hitpoint Masters. Já tě moc zdravím, díky za rozhovor, Jáchyme, měj se krásně a my už pojeme další zápas. Taky děkujem. Budu bojovat, náším taky. Let's go. A hlavně fanoušci musí podporovat. Tak. Dobře, tak jo, měj se hezky, ahoj. Ahoj. Další velký neuvěřitelný překvapení v nejvyšší domácí lize Mastercard Hitpoint Masters, dámy a pánové, a opět je u toho Brute, protože ti dokázali, kromě toho, že dvakrát porazili ESUBu, poprvé zlikvidovat i DNE a ti měli zatím 10-0, takže obrovský skalp a Brute, tak stále ještě živí šanci na to, že by možná mohli se dostat do playoff, těžko říct. Já jsem velmi rád, že zde můžu v rozhovoru přivítat jejich ADCčko a hráče, který měl určitě taky velký vliv na hru Mause. Vítej ve vysílání a jak jaký to je pocit porazit tým, který zatím ještě nepoznal hořkost porážky? Čau, zdravím všetkých. No, je to určitě super. A jako nie asi samotná ta výhra, ale hlavně to, že vidím, že můžeme hrát aj proti tým, najlepším týmům naší ligy. To je asi to nejdůležitější. Hele Martine, teď mě řekni, jo, jak je možný, že vy porážíte 2-0 ESUBu, porazíte DNE a prohráli jste s Inside Games. Nic samozřejmě proti Inside Games, oni dneska taky vyhráli, ale vypadalo to, jako kdybyste nebyli moc konzistentní, ale teď už si to sedlo, takže jakoby vám to teď jako jede v Brute, nebo jak to je? Dobrý je to, neboj. Povídej. Aha. Tak to byla asi otázka, která Martina položila. Slyšíme se, Martine? Slyšíš mě, Martine? Asi nějak nám to bohužel vypadlo. To se může stát samozřejmě v živém přenosu. Tak tohle je poslední obrázka Mause po vítězství na DNE. Tak doufám, že Pardubický hokejový klub Jo, aha, takže bohužel tam došlo k nějakému hovoru, tak snad to není z DNI a bude to nějaká výměna názoru. Samozřejmě je to obrovský úspěch pro Brute. DNI tak bohužel musí vzdát ten 14-0 vlastně dream, který měli, ale ono vlastně to není zase až tak důležité. Historie se neptá, jestli jste vyhráli základní část 14-0 nebo 11-3, na to by mohli už odpovědět z minulosti i Inside Games. Důležitý je se dostat do finále, zajistit si European Master slot a bojovat o ten titul, o ten pohár. Já jsem velmi rád, že se nám to opravdu blíží. Máme 11. kolo, ve čtvrtek se uvidíme po 12. a příští týden vlastně budeme zakončovat tu základní část nejvyšší domácí soutěže, takže nám určitě dejte vědět, jak si užíváte tenhle split, protože my jsme se tady bavili i s komentátory ve studiu, že na první pohled to vypadá jednoznačně, že je tady Entropic, DNE, Sinners, ESUBa a pak ti další, ale právě díky Brute a jejich jazdě, která dokázala 2-0 porazit ESUBu a teď i DNE, je to pikantní a já jsem rád, že tady Martina vidím
po druhé, tak Mausy, slyšíme se? Jo. A snad jsi v pořádku. Slyšel jsem, že ti volal slovenský předseda parlamentu, takže gratuluju i za něj. A teď mi řekni teda, jak je možný, že porážíte takhle skvělý týmy, ale sem tam prohrajete i si slabším? Myslím si, že jako týmu se nám hrá prostě lepšie proti, proti silnějším týmom. Asi dost spravila aj zmena toho junglera. Myslím si, že to dost zmenilo atmosféru, hlavně v našem týme. A celkovo je tam někdo, kdo dokáže robiť tie dôležité rozhodnutia. Mm-hmm. No Pocok určitě odvádí opravdu velký kus práce, takže jeho určitě zkušenosti vám hodně pomohly. Takže jak to teď vidíte? Protože vlastně teď, když budete vyhrávat zápas za zápasem, tak tam stále ta šance je. Je tam ten odložený zápas. Řekni nám ještě něco k tomu minulýmu týdnu, jak jste tam měli, jako nelítali ti tam tašky nad hlavou, nebo jak to tam vypadalo u vás? No, jako zas, jako bylo to podle mě dost janlaky. Celý den vlastně všechno šlapalo jak málo a potom na 9. přišla extrémná burka, takže jsem mal celkom smolu. Nedá se nic dělat samozřejmě, ale o to víc to bude pro vás důležitější zápas. A myslím si hlavně, že teraz, jak jsme dokázali porazit DNA, tak zase to bude o dost lepší, protože morálka v týme pojde hore. Jak obecně teda ty vidíš ty vaše šance, máte teď už jenom opravdu před sebou, že jedete ten miracle run a jdete si pro skalpy těch týmů, který si mysleli, že už možná mají top 4, nebo seš nohama na zemi a kdyby to náhodou nevyšlo, tak seš OK, nebo jak to cítíš? No, myslím si, že predtým by som povedal, že jsme v pohodě s nějakým piatým miestom, ale teraz, keď vidím, jak to funguje u nás, tak si myslím, že fakt dokážeme porážať úplně každého. Dokonce si myslím, že aj Entropic, pokiaľ nám vyjde hra a nevyjím to proti Denikovému Pajkovi. A no, hlavně nečouknout proti tomu slabšiemu týmu, tých silnejších. No. Jako, nebojím se tak tých silnejších týmov, jako toho čouku proti tomu slabšiemu týmu. No, to je určitě jako hodně těžký, že? Soustředit se, protože proti DNI, SUBě, Sinners, Entropic se hraje jako dobře, že jo, nemáš co ztratit, ale potom se musí soustředit i proti těm slabším týmům. Teď jenom řekni, jak teda jsi spokojený s tím draftem a obecně, proč si myslíš, že jste dneska DNI porazili? Myslím si, že jako proti DNA je mega hard draftiť, to asi ví každý a kdo proti ním hral, tak určitě mal tiež s tým problém, protože môžu flexiť všetko, ale dneska by som povedal, že jsme dokázali v tom drafte byť tak dosť even, pokiaľ nestratíme v early niečo, nejakú turetu alebo nejaký CS lead alebo nejaký objektív, alebo nenecháme ich staknúť do rakov, čo podľa mňa mali. A vzali jsme si komforty, prostě Zeri, Gnar, na midě jsme mali mega komfort pick Svejna a v jungli mi to přijde, že přijde mi, že v jungli těž jsme mali komfort a hlavně Nautilus těž, to je fakt, každý byl na svém komforte a myslím si, že to išlo. Dobře, dobře. No, nebylo to tak slavné, jak minule, ale išlo. No, tak prostě nějaká ta kotva jde prostě ke dnu, ale nedá se nic dělat. Každopádně důležitý je, že jste vyhráli. Gratulace obrovská tady od nás ze studia, Martine, takže teď máš na ještě posledních několik vteřin možnost pozdravit, popřát a cokoliv zkázat našim fanouškům, divákům a tak dále. Dobre, tak chcel by som pozdraviť všetkých, ktorí nám dneska fandili a budú nám dúfam fandiť aj na budúce. Chcel by som pozdraviť môjho kamaráta Lilajna a poďakovať hlavne našim trénerom, ktorí robia super prep. OK, OK. Takže všetko. Brute jazda, zdravíme vaši celou organizaci i vedení a jsem velice zvedav, jestli to dotáhnete, držíme palce, o to víc je liga zajímavější takhle na závěr. Takže mě se krásně a těšíme se ve čtvrtek, protože vás čekají hned dva zápasy, takže ahoj a těšíme se. Čau, čau. Nové závěr tady tohohle Bangru, 11. kolo a Esuba proti Sinners. Nakonec vítězí hříšníci. No a Sinners tak dělají důležitý krok k tomu, aby si zajistili play-off. No a Esuba se tak dostává možná lehce do problémů a tady tahle rivalita pokračuje dál, protože v minulosti samozřejmě dva roky zpátky si pamatujete, že modrá krev drtila Sinners vždycky v boji o titul a samozřejmě to byly ty dva týmy, které postupovaly do European Masters. No ale od
od té doby, co Entropic dal zelené karty na stůl, tak už je tady další pán ve dveřích a už je tahle naše nejvyšší domácí liga Mastercard Hitpoint Masters o trochu zajímavější. Já mám velkou radost, že zde můžu přivítat junglera týmu Sinner Speedyho. George, how are you? Congratulations to the win. How it's feel to beat Isuba? Hello everyone, hello Smoke. It feels good. I think it's a sign of relief having the playoff secured, because considering last split, it was a bit rougher. Yes. I didn't expect us to... I think second split, this one, is more what I have expected when I joined Sinners. Like, I expected us to be more dominating and like having a better performance, which we are doing right now, I feel like, with a bit of ups and downs. Mm-hmm. Could you rate this game from 1 to 10? How did you enjoy it as a player? Because it seems like a really good high-level play in our Czechoslovakian league. I was playing Trundle, so I don't want to rate it okay. too high. Otherwise, my coach might get the wrong idea and think we should play more Trundle, which we are already doing quite a bit. But from viewer's perspective? From viewer's perspective, I assume it was a fun game. I don't know, it was quite intense. For me as a player, it I would say it's a 8. Okay, I would say an 8 because I was playing Trundle. If I was on something like Viego or yes. I don't know, something else, I might have gave it a 10, but I will settle for 8. And what do you think about the fight at the Dragon, because the Elder was a big point for you guys? So how are you remembering this? It was a bit concerning because we killed 3 in the start, or 2 if I'm not wrong, and then we were 5 up, and all of a sudden Akali Sayator played quite good. Like all of a sudden Akali killed 2 people, killed Lucian, and people were concerned, but from our perspective everything was alright. The 2 carries were still up, Trundle and Sejuani, so we knew we were gonna eventually win the fight. Like no one important died, you know. Trundle, Sejuani still up, mm-hmm. carries up. We can win. Okay, calculated. Now yeah. Tell me, Speedy, what do you think about level of junglers in our league? Because we have such good imports like you and any other persons, because right now we have Pocok defeating Dynamo Eklot as a new player of Brute, obviously, Yeki, Rames, Sacrifice, and so on. So what do you think about junglers in our league? I think the level of junglers is quite even. I couldn't really make a top if you'd ask me to make a top right now. I just know for sure that Rames is like probably the best in the league, but besides that, I think Yeki or even Savero are on the same level, so he's just on top because they won last split, right? So mm-hmm. I feel like the level is quite similar, and at the end of the day it just comes up to who the better team was. Mm-hmm. And what do you think is happening in our league that Dynamo Eklot was leading without defeat? Now they have just been defeated by I don't want to say mediocre team, but the lower seed team, like Brute. Yeah. And Brute already have 2-0 with Isuba, and you will play Brute as the postponed match. So what do you think about the Isuba-Brute situation? Because it seems like a clutch. I feel like Brute has had a massive improvement with the jungle change. I feel like the new guy, which name is a bit complicated, so I don't really like... Pocok. I think he's doing quite well. He had a solid performance in both games. I think he played 2 games or mm-hmm. 3, I'm not wrong. And I think that both Brute and Isuba, considering Isuba form right now, they kind of have even chances. I will still give the upper hand to Isuba, considering they're more experienced as a team and mm-hmm. all 5 players are really good. So I still expect Isuba to be in playoffs with us. But we really like it from viewers' perspective, because it seems like it will be dramatic end of the season. Now, tell me, how do you enjoy playing BO5 with Dynamo Eklot? That's quite a tricky question. Right, this season. Yeah. I mean, I'm an optimist, right? So experience. Even though, I'm an experienced optimist. I have experience losing 3-1 to Dynamo like twice right now. Or 3 times, I don't recall. But
I shall opt in to think that that's only going to give them false hope, like confidence, and we're going to strike when it matters most and just take what's ours for a right, you know? Yeah, yeah. And we are happy that our Czechoslovakian scene is lively and you can play not only our league but any other competition and we can train because all the hopes are going to European Masters. So Speedy, tell me, yeah, are Sinners going to European Masters or what? I certainly hope so, and I'm after past few weeks, I'm more than confident that we can actually secure a playoff spot for ourselves, even though it's going to be hard. Like I said, Entropic is doing really well. Dynamo is way better than they were last split. And yeah, it's going to be rough, not considering even the fourth team. But I still think with these two already, it's going to be rough. But I'm confident in our chances. And yeah, we have really good Sejuani players in our team, so can't wait to show you guys my Sejuani. Fingers crossed, George. Thank you very much for the interview. It was a pleasure. Congratulations to defeating Isuba and best of luck to the end of the split. Now it's your time. You can say something to our fans, viewers, your teammates or opponents. Okay, thank you guys for watching. I hope you had fun. Thank you for the support throughout this entire time since the start of the season. And the previous split, we appreciate you, and let's keep up the pace and secure that top three to go to, actually top two to go to U Masters. Let's go Sinners. Okay. Tak tohle byl Hříšník, samozřejmě Speedy, Jungler, thank you, bye. A my, co se to děje, dámy a pánové, dneska opravdu bych se musel štípnout do ruky, co se ani nemusím štípat, protože tady jsou komáři, ale dneska opravdu je to snad den, kdy se dokázaly nějaké týmy, které neměly úplně papírové předpoklady, vyhecovat k tomu, že vyhráli. Viděli jsme padnout poprvé Dynamo Eklot, viděli jsme tady i Sinners, jak porazili Esubu, no a teď Kryptová poráží Entropic, já to nejsem schopný ani říct, ale je to tak, takže doufám, že všichni fanoušci v chatu dáte nějaký pořádný hype a já jsem velice rád, že zde už po druhé můžu přivítat Marksmana SK, tak Lukáši, gratuluju. Co to pro vás znamená? Vy tu cestu do playoff máte hodně trnitou, ale dneska si zasloužená výhra, nebo vypadalo to docela jednoznačně? Jo, tak jako výhra na Entropikem je vždycky super. Pomůže nám to hodně, jestli chcem teda ještě zabavit playoffs. A no, je to super. No. Čekal jsi to, nebo co říkáš na ten draft a jak jste se připravovali, protože pro vás asi nebylo co ztratit, zas na druhou stranu furt tam tu teoretickou šanci máte a možná vás motivovalo i to, nevím, jestli sledoval zprávy, že Sinners vyhráli nad Esubou, protože váš scénář je, že bude Esuba klopítat a to se dneska stalo. Hele Ondro, k Entropiku jsme šli prostě all in. Nemáme co ztratit, šli jsme pro své comfort picky, šlo to, prostě neměli jsme co ztratit, vyšlo to. A co se týče SUBu, jako je pro nás super, že prohráli proti Sinners, aspoň máme nějak šanci dotáhnout SUBu a uvidíme další zápas proti Dynamu, jestli to vyjde. A je pro vás právě motivace to, že jste dneska viděli tady tenhle rollercoaster, že vlastně dneska se tak trošku v Mastercard Hitpoint Masters jako všechno roztrhalo a řeklo se, každý může porazit každýho a to my rádi vidíme, samozřejmě z pozice organizátorů i jako ligy, protože to vypadá, že ta forma jde nahoru v závěru sezóny, což vždycky čekáme. Potom některé týmy právě brečejí, že na začátku to nechytli, ale vypadá to, že se to srovnává, nebo myslíš, že jsou to fakt jako náhody nebo jakože štěstí? Hele, tak jako myslím, že se to srovnává, jako týmy se jako uvědomili podle mě, co byly chyby, zapracovali všichni na něm i my. Naše výsledky nebyly nejlepší a jako člověk, že i tým Brud porazil Dynamo Eklot, ta liga podle mě jako co se týče kvality se dost zlepšuje a ještě to jako bude zajímavý ty poslední tři kola nebo čtyři, teď se nejsem jistý. Jo. A no, bude to zajímavý. Jako jo, všechno. Jsou to poslední dva týdny, venku je vedro a my tady drtíme lolko, tak to je velká paráda. To ono. Doufám, že si to užíváš, nějaký dovolený, že jo, to moc neexistuje. Ale je cítit právě, že už teda ty dva,
dva měsíce se trénuje a na začátku možná to byly týmy, které měli natrénováno dopředu, že jo? Byly nový sestavy, nějak se to měnilo, byly tam nějaký ty toxic bunny a tak dále. Ale teď je vidět, že fakt jako jsme v tempu všichni, ale pozor, jo, to nejsme tady jenom my v Čechách a na Slovensku, ty to dobře znáš, jo, ale i samozřejmě v zahraničí. Takže pak bude otázka zas, jak to bude vypadat v září na European Masters, ale to nás teď jako nezajímá, ale jsme rádi právě, že teď jsme rozehraní všichni tady v Čechách. Takže jaký je ten recept teda, co pro tebe jako hráče kryptovi teď je vlastně jako důležitý, dneska teda výhra dobrá, tak asi nějaká lehká oslava a zítra zase nějaký solo queue nebo nějaký tréninky, skrimy. Jak vlastně se mentálně připravuješ, protože nemáš to úplně ve svých rukou, ale asi děláš, co tě baví, ne? Hele, Ondro, jako šťastný overall nejsem. Jako je to super, jsme pro Zentropic, ale chtěl jsem zahrát playoffs. Bude to těžký. A furt je to možný? Jako... No, oslovat určitě nebudu. Aspoň trochu, ale výhra. Že nejsme v playoffs, ale co jsem chtěl říct, co se týče psychiky, normálně nějak půl hodiny se dám prostě před zápasem, přemýšlím o tím zápasem a nic jiného jako nedělám, připravu čistě myslím jenom na zápas a pak jdu do lobby a dám na to, no. Uh-huh. A uvidíme, no. Ale jako šťastný nejsem. Jako jsem hrozně rád, že jsme pro Zentropic, ale jako overall jsem docela zklamaný, že nejsme na 100% v playoffs. No to mě mrzí samozřejmě, Lukáši, že jo, to já bych jako rád, abys byl šťastný, ale věřím, že to se týká jenom hry, že obecně v životě šťastný seš nebo budeš. Každopádně no, ta forma teda, tvoje individuální, myslíš si, že půjde teda ještě nahoru, nebo jak se cítíš jako aktuálně rozehraný? Já si myslím, že to mám ještě hodně předvíst a ještě začínám tohle můj třetí split, první lze mám takový pocit a uvidíme, co bude v budoucnu, jako těším se na to a určitě nehodlám přestat. Pecka, ale držíme palce, hlavně na sebe nebuď nějaký moc extra přísnej. Výhra nad Entropic, hele, řeknu ti, že zaslouží oslavu, jo. Kup si tam Star Žvakac. Guardian Xayu nebo něco, jo. ale je to prostě i o těch jako malých výhrách, chápeš? Jako já chápu, že jsou cíle velký, jo, vyhrát LEC, Worlds a tak dále, ale zase na druhou stranu Entropic tady jako docela to rubal, jsou to úřadující šampioni jarního splitu. Dneska se to teda roztrhlo a každý porazil každýho, ale myslím, že každá takováhle výhra tě posune a je to přece jenom příjemnější vyhrát, než prohrát. Takže já ti moc děkuju, držím palce, pozdravuj kluky, ať už to dopadne jakkoliv, tak doufám, že se bavíš, jsme přece jenom v nejvyšší domácí soutěži, úroveň je taková, jaká je, ale společně jim zvedáme, takže já ti moc děkuju za to, že takhle se účastníš, protože vím, že není jednoduchý být profesionální hráč, zvlášť v československých končinách, takže vy jste tady takový stále furt pionýři, tak makejte na sobě a společně to nějak dosáhneme a za 10 let budeme psát knížky a budeme se u drinku radovat. Tak měj se hezky a teď máš prostor říct něco našim fanouškům, divákům, spoluhráčům, protihráčům. Já bych chtěl moc poděkovat mamce a tátovi za podporu, moc si to vážím. Chtěl bych poděkovat všem sponzorům Kryptovi, všem fanouškům Kryptovi, je to těžký, ale jestli vám fandíte i teďka v českých dobách, tak si to fakt cením, díky moc a příště. Čau, čau. Příště, protože vítězný rozhovory my máme rádi. To byl Esko.